Co keceš, Mirku, ty vole? Co keceš? No, Pipi, jdi zpátky, no. Jdi honem. Pojďte, teď jsme tady všechny, vyfotíme si, ne? Oj, vypadáme ošklivě, až potom. No dělej, vypadni. Přichází Maruška Kešelová. Maruška Podělátová. No. Jak se nám Můj příběh nekončí. No. až se neodlo, tak kuplu staru. A jo, ty to zpívá. Ten to tam rozjel včera, víš, ten Beník, ty vole. To jak brečeli, ty ženský. To byla bomba. Ženská jak brečeli tam. A do tě... Všechny zatleskejte. Všechny. Tady to zpívá. A to je naše Mařenka, tady to, z Anglie. A koukni se na mě. Koukni se na mě. Jsem Maruška Kešelová. No řekni, jak se jmenuješ. A jak se jmenuješ? Řekni. A mám bráchu Mirečka. No řekni, ne. Já už jsem to teď řekl. Tak řekni, ne. A kolik je ti roku? Štíží. No, Maruš. A tady to je její táta, tady to je její máma. No, čau, jej hip. Hip. A tady to je Kuba. Tady to je náš Kubíček veliký. A ti se sakrála, a ti se sakrála. Vači skara. A to je naše Tereska. A kde je tam ta nohata? A už jde Adela Holubová, prosím. Adela Holubová, co lítá. Kačeno, víš, co říkal Mirek? Že ji také schytí a odhodí ji jak papír. Kačeno, neřekneš mu něco? Já půjďte, kdo se plete do tady ty rodiny? Já nevím, kdo se sem chce vetřít ještě. Nechápu. Máš telefon? Kdo? Pištol si. Ne, fakt. Jaký pištol? Pištol, ne? A tam ta nevěsta je kde? Míru. Stačí Maruško potřeba. Já jak mě bolí ruku. Maruško. Do počítače. Se natáčí. Jedo. Já ti udělám ty písničky. Jo. Tam to je moje dcera, co žvejká. Kačeno hýb. Čus. Tam to je můj zeťák. A tady to moc dobrý, co není dobrý vůbec. A tam to je můj syn, co furt kouří jenom. Kuřák. Co jenom kouří. Co jsi chtěl říct? Tak nemluv. Teraz. A kde je ještě moje jedna nevěsta? Teď přichází. A Maruš, kolik je ti? Maruška Uříková. A jak se jmenuješ? Jo. Mirku, já tam mám 4 minuty a 20 minut a teprve máme jde zelený tlačítko. Míru. To dělá ta gigovka. Míru. Máš begina. Já mám teď dnes přijít ke mně. 22. Fakt? Jo. Ale to už jsi tady. Už, Marcin, už jsi tam. A máte kalistery nějaký? A potřebuji teďka. Míru, udělej si trošku vlasy, ne? Ne, dobrý.
To je jedno, já to přidám do 5 litrový, 4 udělám. A tam to je můj genstr. Kačeno, Žádný. malý Mireček, 5 knedlíků. Ale tam má ty Valerii dole. Co tomu řekneš? Dobrý, Už ne? jeden, ne od něho. Řekni, hele, já potřebuji jeden půjčit na jeden den, zavoláš mi, asi proto přijdu, ne?